Tuláci Malešice Productions uvádí. Kaperkrepsův konec. Mám to konečně! Po této katastrofě s kyselinou se oba malí sourozenci, kteří polití kyselinou přežili, dostali každý do jiného dětského domova a tam vyrostli. Mezitím náš hrdina trochu povyrostl za pár let. Rozhodl se se svým přítelem zahrát si doma malý soukromý turnaj v trochu zvrhlém pingpongu. Vyhrávám. Hra se skoro dařila. Když tu najednou hrdina odpál míč. A míč vyletěl oknem. Prapodivnou silou. A letěl. Až ne... Hrdina byl naprosto zdrcen tím, že ztratil míč a že vlastně všechno poboral, i když ten odpal byl dokonalý. Šel se utěšit za svoji přítelkyni. To je hrozné, ztratil jsem míč. To nebylo tak hrozné, vždyť ten odpal byl úžasný. Ale bylo. Nemám míč. Bylo to super, tak si běž teďko mlejnout a prosty se. Přítelkyně ho možná utěšila, ale nic není takové, jak se zdá. Dobrý den. Vítejte u radních zpráv. Dneska se v městě nic nestalo. Akorát byl 100 kilometrů od města nalezen pingpongový míček ve velikosti volejbáku z dětského domova. Počasí. Dneska bude hezký den. Teploty od 40 do 100 stupňů Celsia. Bez bráčku, občas letí bouřka. Přejeme hezký den a těším se na vás odpoledne. Dobrý den, zvoní vám mobil. Alo? Jo, a ještě malý dotatek. Dneska na dálnici D1 se stala nehoda. Právě mi volali policajti a nevidí, co to za způsobilo. Dálnice byla v tu dobu prázdná až na 3 auta, které se srazily. A zde vidíte model autonehody.
ano. Tak, jeho schopnosti už se konečně projevily. Výborně, čas mé pomsty naješel. Výborně, čas mé pomsty naješel. Zanedlouho hrdina Kaper Krebs objevil své superhrdinské schopnosti a rozhodl se, že zabije svého otce, Gedátora, který ho, jak sám říká, před několika staletími stvořil a přivedl na zemi za účelem kolonizace nového území. Byl jedním z tisíce takovýchto androidů, kteří měli sloužit jako zbraň. Kaper Krebs se tedy rozhodl zabít mozek celé této kolonizace a navždy konat jen dobro. A proto se náš hrdina udělal převlek, aby ho při takovýchto akcích nikdo neviděl. A takovýmto nehodám se budu snažit zabránit. A jednou hrdina uviděl hrozný chaos. Výborně jsem to hrát. A ten slon konečně v hlavních rolích Matěj Turek, Vojta Rot, Bára Štropová a Matěj Láznička. Dále hrají Kuba Kohák, Bára Ordošová, Vítek Pobořil a Terka Altmanová. Hej, počkej! Hej! Dobrý den. Klapka. Mám to! Co zase? Zanedlouho hrdina Kaper Krebs. Blablabla. No, počkáme zase, než to přejede. Už to nejde posunout. Sakra. Zase a konat navždy jen dobro ve prospěch. To byla docela blbost s tím lidem. Kaper Krebs se tedy rozhodl zabít mozek Komu patří závěrečné poděkování? Závěrečné díky patří všem, jež měli chuť, odvahu a zapojili svou fantazii, politika možná i s velkým F, a vrhli se do tohoto natáčení celého toho filmu. Dobře se točit!